zdravím spřízněné bytosti každého, kdo si uvědomuje sílu a důležitost současné doby, kdo cítí proměnné dění v našem životě, u každého z nás i okolo nás, každého, kdo vnímá, že je čas posunout se dál. Můžeme si uvědomovat a cítit, že staré nastavení života skončilo a nové ještě není. Nové se připravuje, připravuje se v nás. Tak jak my zužitkujeme svoji dosavadní cestu, podle toho se připraví cesta pro jednotlivce i pro nás všechny společně. Můžeme vnímat chaos. Chaos ale tvoří nový začátek. Z chaosu vždy vyjde něco nového, to si můžeme uvědomit. Ale abychom vyšli jako bytosti, osobnosti uvědomující si, co má smysl žít, čemu má smysl dát svoji životní sílu, pozornost, jak jít dál svým osobním i společným životem, k tomu potřebujeme klid. K tomu potřebujeme vnitřní ticho, abychom vyšli vědomí. Protože si tohle uvědomujeme spolu s přáteli a s kolegy, připravujeme na 16. a 17. listopadu tohoto roku další setkání 25 hodin ticha pro život v míru. Protože jenom život v míru rozvíjí radost a umožňuje, abychom byli šťastnými bytostmi. Sejdeme se 16. listopadu v Praze v hotelu Step a umožníme si prožít spolu ticho. Ticho i naladění. Společně se vnoříme každý do svého vnitřního ticha a posílení celou skupinou, která se sejde, si umožníme navnímat, co potřebujeme proměnit a co můžeme v sobě otevřít. Ticho je branou naší duše. Ticho otevírá naše srdce. A jestliže jsme dostatečně dlouhou dobu v tichu, tak máme možnost dotknout se své duše, její síly a nechat se jí vést. Zároveň si můžeme každý podle sebe také v sobě trošku za tu dobu uklidit. Některé věci si v sobě srovnat a uvědomit si, jak můžeme žít dál ve vztazích. 16. a 17. listopadu tohoto roku máme volbu, jestli budeme věnovat svoji životní sílu ještě stále bojovým nastavením, bojovým programům, anebo se odevzdáme do naprostého ticha, do naprostého vypnutí, tak, jak se nám každému podaří. Protože jenom ticho otevírá brány srdce a umožňuje nám vyjít ven celiství jako svobodné bytosti, vědomě tvořící svoji další cestu společně s ostatními. Těším se na vás na setkání v Praze v hotelu Step, na jednom místě, ve kterém společně vytvoříme sílu, která proudí od země až k nebesům, která prostoupí každým z nás. Protože když budeme společně v dostatečném počtu na jednom místě, síla každého z nás se násobí. Roztáčí se síla v celé skupině, ve které jsme. A tato celá síla umožňuje, abychom se všichni, každý za sebe, dostali do svého maxima. A aby se tato síla otiskla v kolektivní mysli, v kolektivním informačním poli, abychom tímto vyjádřili, že jsme tvůrci míru a že cesta míru znamená cestu radosti, sounáležitosti ve vědomí jednoty nás všech. Děkuji. Na viděnou.